Přijala jsem tyto rituály ve svém domově a výsledky byly ohromující. Tok peněz se výrazně zvýšil. Všechno vychází z principu, že vše kolem nás je energie. Když očistíme energii předmětů a prostor v našem domě pomocí prvků, které vám brzy vysvětlím, automaticky odstraníme blokády. Tento proces energetického čištění nejen odstraňuje překážky, ale také působí na metafyzické úrovni, kterou často přehlížíme. Přibližně 90% našeho života je ovlivněno energiemi kolem nás. Pokud nejsou v souladu a nepůsobí v náš prospěch, pracují proti nám, vytvářejí nepořádek nebo nedostatek. Když jsem pochopila důležitost udržování energeticky čistého domova, chtěla jsem se podělit o 3 rituály, které vám mohou skutečně přinést větší prosperitu. Každý z nich má specifickou funkci, první chrání před negativní energií, druhý přitahuje pozitivní vibrace a odpuzuje ty negativní a třetí nejdůležitější zesiluje všechno pozitivní a proměňuje vás v magnet na hojnost. Během vysvětlování těchto rituálů vám odhalím tajemství, které může změnit váš způsob myšlení a ještě více zvýšit vaši prosperitu a úspěch. Proto zůstaňte se mnou až do konce, připravte si papír a pero, protože zapisování informací pomáhá je lépe zapamatovat. Nezapomeňte se přihlásit k odběru kanálu a dát videu like. Pevně věřím, že naším posláním je šířit dobro. Čím lépe pochopíme zákony, které řídí náš svět, tím jasnější je, že stárnutí neznamená úpadek. Naopak, musíme se neustále snažit růst a překonávat překážky. Prvním krokem při provádění rituálu pro sladění s pozitivními energiemi je čištění podlahy pomocí 2 jednoduchých a snadno dostupných ingrediencí, které pravděpodobně již máte doma. I když se momentálně potýkáte s finančními potížemi, je možné odstranit negativní energie a přitáhnout hojnost do svého života. Pamatujte, že chudoba je dočasný stav a praktikování vděčnosti je klíčem ke změně této reality. Skutečné bohatství spočívá v našem myšlení, stěžování si odráží mentalitu nedostatku, zatímco vděčnost je skutečným zdrojem hojnosti. To proto, že naše pozornost směruje energii a utváří to, kým se stáváme. Jak řekl filozof Seneca, když si stěžujeme, soustředíme se na negativní a tím si přitahujeme ještě více takové energie. Tento začarovaný kruh posiluje problém a vytváří vzorec, kdy si stěžování jen prohlubuje nepohodlí. Abychom tento cyklus přerušili, musíme si osvojit pozitivní a optimistický přístup. Existuje zajímavý koncept nazývaný obrácený paranoik. Zatímco tradiční paranoik vidí hrozby a neštěstí všude kolem sebe, obrácený paranoik se dívá na svět s optimismem a věří, že se k němu blíží jen dobré věci. Stát se obráceným paranoikem vyžaduje skutečnou změnu v myšlení. Ačkoliv se tato myšlenka může zpočátku setkat s odporem, stojí za to se zamyslet, proč by si někdo přál, aby se nám děly špatné věci. Ve skutečnosti si všichni přejeme dobro a úspěch pro ostatní. Sama jsem si prošla těžkými časy a vím, jak náročné tyto chvíle mohou být, ale jsem tu, abych vám pomohla prosperovat. Když se život stane náročným, nestačí jen čekat, až se situace zlepší. Musíme se naučit nacházet radost i v obtížných chvílích, protože změna myšlení je klíčem ke všemu. Místo toho, abyste se soustředili na to, co vám chybí, oceňte to, co už máte. Rituál čištění, který vás naučím, vyžaduje pouze 2 jednoduché ingredience. Představte si, že vezmete kbelík s horkou vodou, přidáte ocet a hrst mořské soli. Tyto ingredience pomáhají očistit prostředí. Vždy čistěte zevnitř ven, začněte od nejvyššího patra a postupujte dolů z místností směrem ke vchodovým dveřím. Během úklidu opakujte pozitivní mantry, které přitahují dobrou energii, například můj domov je plný míru, radosti, pozitivní energie a hojnosti. Pokud tento proces pravidelně opakujete, stanete se zdrojem pozitivní energie, která ovlivňuje vše kolem vás. Nyní vám ukážu, jak se naladit na pozitivní a hojné energie. Lidé jsou jako antény a magnety, přitahují určité vibrace. Abyste přilákali dobrou energii, naplňte další kbelík vlažnou vodou. Budete potřebovat citron a trochu mleté skořice. Rozkrojte citron na polovinu a vymačkejte jen několik kapek, není nutné použít všechnu šťávu. Citron má očistné vlastnosti a pomáhá vytvářet dobré vibrace, zatímco skořice, jak jsem již zmínil, je silným energetickým prvkem. Při míchání těchto ingrediencí opakujte afirmace o hojnosti, například jsem plný hojnosti, nebo otevírám se hojnosti, kterou mi vesmír právě teď nabízí. Vyberte si mantru, která vás skutečně osloví, protože emoce jsou jazykem, skrze který se projevuje božství a energie vesmíru. Během úklidu pokračujte v opakování své mantry, vždy se pohybujte shora dolů a zevnitř ven.
Tento rituál je způsob, jak nasměrovat pozitivní energii a přitáhnout dobré vibrace do svého života. Sůl a citron odstraňují negativní energii, zatímco kombinace citronu a skořice přitahuje energii pozitivní. Tento rituál provádějte opakovaně, přičemž svoji mantru recitujte jak při přípravě, tak při samotném úklidu. Pamatujte, že jsme jako antény a když uklízíme, ladíme se na tuto vibraci a tím měníme prostředí kolem nás. Tento jednoduchý rituál má zvláštní magii a zve vás k účasti s upřímností a vírou. Věřte, že to, co si přejete, již existuje ve vašem životě. Jak řekl Ježíš Nazarecký, věř, přijmi a bude ti dáno. Tato víra, přítomná v okamžicích modlitby, vás spojuje s dimenzí mimo fyzickou realitu. Opakování mantry v těchto chvílích funguje jako tichá modlitba. Často se při každodenních činnostech objevují nové nápady, přicházejí zjevení a řešení problémů se ukazují sami. Tato neviditelná komunikace, která probíhá ve stavu modlitby nebo meditace, funguje jako mocný magnet, který přitahuje to, co hledáme. Provádějte tento rituál s přesvědčením, protože skutečná síla spočívá v tom, v co věříte, v souladu s Ježíšovým učením. Mějte víru a dokážete cokoliv. Pro dosažení hojnosti je zásadní rozvíjet mentalitu prosperity a zbavit se starých přesvědčení o nedostatku, omezení a závislosti na pevných zdrojích. Slova mají obrovskou sílu, protože jsou vibracemi, které neustále ovlivňují náš každodenní život. Výběr slov, která používáme, rozhoduje o tom, zda zažijeme úspěch nebo neúspěch, nejen během dne, ale i v průběhu celého života. Je důležité pochopit, že celý vesmír je energie a tato energie může buď pomoci, nebo ztížit dosažení vašich cílů. Pouhé prohlášení "jsem milionář" vás automaticky nezbohatí. Je nutné vědomě si vytvořit jasný mentální obraz prosperity, jasně si představit hojnost a pokrok. Mnoho lidí zůstává nespokojených, protože si neuvědomují neviditelnou podporu, kterou jim může poskytnout jejich podvědomí. Kdo mají mentalitu nedostatku, se vždy budou potýkat s finančními problémy. Naopak ti, kteří jsou otevření hojnosti, bohatství a prosperitě, vždy dosáhnou svých přání. Pamatujte, že žít v chudobě není přirozený stav a chudoba není vrozenou součástí vašeho podvědomí. Každý z nás má potenciál žít bez starostí, v hojnosti, bohatství nebo alespoň s dostatkem prostředků a ještě něčím navíc. Nezapomínejte, že vaše slova mají mimořádnou sílu odstranit negativní myšlenky a nahradit je pozitivními představami, které odpovídají prosperujícímu životu, po kterém toužíte. Jak ale změnit svou situaci a začít skutečnou proměnu svého života? Kde začít? Opakujte si 3x až 4x denně, přibližně 5 minut, slova bohatství a úspěch. Tato slova mají neuvěřitelnou moc a představují silný impuls pro vaše podvědomí. Zaměřte svou mysl na tuto obrovskou sílu, která ve vás přebývá, a umožněte tak, aby se ve vašem životě začaly projevovat podmínky a situace, které odpovídají vaší pravé podstatě. S jistotou si potvrzujte, že budete prosperující a úspěšní, protože tím aktivujete skryté schopnosti uvnitř sebe. Jakmile si uvědomíte svůj skutečný vnitřní potenciál, nebudete už zažívat žádné mentální konflikty při přemýšlení o úspěchu a bohatství. Pravděpodobně jste si již všimli, že vaše vědomí je jedinou skutečnou realitou a že tuto realitu utváříte svou představivostí. Jakmile plně pochopíte transformační sílu své představivosti, budete mít v rukou klíč k vyřešení všech svých výzev. Každá fáze vašeho života je přímým důsledkem toho, jak využíváte svou představivost. Právě ona je cestou k pokroku a k dosažení vašich snů. Je počátkem i koncem veškerého tvoření. Co nazýváme fyzickým světem, touto zdánlivě pevnou a hmatatelnou realitou, je ve skutečnosti přímým výsledkem našich očekávání a přesvědčení. Vaše podmínky neurčují jen to, co vidíte, ale i to, co děláte, protože řídí všechny vaše pohyby, ať už vědomé nebo podvědomé. By se tyto reality mohly uskutečnit, věnujte několik minut denně soustředění, protože toto poznání má obrovskou sílu. Pokud ji začnete aplikovat ve svém životě, stanete se svědky skutečných zázraků. Rád bych se s vámi podělil o 6 znamení, která ukazují, že jsem blízko k tomu, abych si přitáhl a zmotnil vše, co si přeji. Vesmír nám posílá určitá znamení a nyní se podívám na každé z nich podrobněji. Když to však udělám, je zásadní pochopit důležitost zákona přitažlivosti a zajistit, že jsem s ním v souladu. Zákon přitažlivosti je univerzální princip, který tvrdí, že mé myšlenky, přesvědčení a emoce mají sílu přitahovat a materializovat konkrétní události a okolnosti do mého života. Tento princip je založen na myšlence, že vše ve vesmíru je energie, která vibruje na různých frekvencích. Moje myšlenky a emoce také vyzařují specifické vibrační frekvence.
Když zaměřím svou pozornost na něco ať už pozitivního nebo negativního, nevyhnutelně přitahuji situace, lidi a příležitosti, které vibrují na stejné úrovni. S tímto vědomím se nyní podívejme na 6 hlavních znamení, která jasně ukazují, že to, co chci přitáhnout do svého života, se blíží, i když se to některým může zdát zvláštní. Prvním znamením je ztráta. Tento pojem lze chápat jako ztrátu vztahu, zaměstnání, osobního předmětu nebo dokonce mobilního telefonu, protože ztráta je často přirozenou součástí transformačního procesu v našich životech. Když zažijí ztrátu, ať už vědomě nebo nevědomě, je důležité si připomenout, že vše ve vesmíru je tvořeno energií. Ztrátu něčeho lze chápat jako odstranění určité energie z mého osobního energetického pole. Tento proces uvolnění, i když probíhá nevědomě, může vytvořit prostor v mém životě a umožnit příchod nových zážitků a příležitostí. Proto je zásadní zjistit, zda jsem nedávno nezažil nějakou ztrátu, protože to může být znamení, že došlo k energetickému očištění, které připravilo cestu pro nové možnosti. Druhým znamením je opakování čísel. Neustálé vnímání těchto čísel je důležité k rozpoznání, zda se to, co si přeji přitáhnout, skutečně blíží. Pokud stále dokola vidím opakující se čísla jako 22, 33, 44, 55 nebo dokonce kombinace jako 6 a 7, důvodem této opakovanosti je, že jsem v stavu vibrační harmonie. Když se tato čísla objevují opakovaně, ať už při zvedání telefonu, sledování televize nebo čtení knihy či časopisu, signalizují přítomnost tohoto souladu. Tomu dochází, protože když jsem v vibračním souladu, začínám si těchto vzorců všímat mnohem častěji. Tento soulad je důležitým znamením toho, že se v mém životě chystají uskutečnit manifestace. Když jsem v harmonii s touto energií, pravděpodobně začnu pozorovat události a příležitosti, které se objevují kolem mě, což ještě více zdůrazňuje důležitost věnovat pozornost těmto opakujícím se číselným vzorcům. V této chvíli bych měl být plně otevřený těmto znamením. Třetím znamením jsou emoce. Může se to zdát složité na pochopení, ale ve skutečnosti je to velmi jednoduché. Znáš ten pocit, když přemýšlím o svém přání nebo o možnosti, že se už děje v mém životě a najednou mám pocit, jako by to už byla skutečnost. Někdy se objeví náhlá touha plakat nebo cítím silný proud energie proudící mým tělem. Je těžké to přesně vysvětlit, ale proč se to děje? Protože je to jasný signál, že jsem v souladu se svým přáním, znamení, že jsem vstoupil do frekvence jeho manifestace. To ukazuje, že moje energie vibruje na velmi vysoké úrovni a když k tomu dojde, procházím duchovním uvolňovacím procesem. Čtvrtým znamením jsou lidé, kteří již nejsou součástí mého každodenního života, osoby z minulosti. Představ si někoho, s kým jsem dlouho nemluvil, bývalého partnera, starého přítele, bývalého šéfa nebo někoho z dětství, který se mi z ničeho nic ozve. Tato osoba mi pošle zprávu, zeptá se, jak se mám, nebo mě jinak kontaktuje. Je dobré se zamyslet nad tím, proč se tento člověk najednou rozhodl mě kontaktovat bez zjevného důvodu. Ve většině případů je důležité pochopit, že vesmír, Bůh nebo síla, ve kterou věřím, se mi neobjeví přímo se slovy ahoj, jsem Bůh, to se nestane. Z toho přicházejí zprávy prostřednictvím lidí, kteří nejsou součástí mého běžného života a tento druh události je znamením, že se něco mění. Když si těchto znamení všimnu, je klíčové na ně reagovat a pokusit se pochopit jejich účel. Možná má právě tato osoba odpověď nebo nápad, který potřebuji pro velký obrat v životě. Dalším znamením je nesmírně důležitá a fascinující skutečnost. Když ji plně pochopím, může změnit vše. Pokud právě teď čelím potížím a překážkám, je možné, že stojím před příležitostí k zásadní proměně. Vesmír umisťuje překážky na mou cestu, aby otestoval moji odolnost a odhodlání, jako by to byla závěrečná zkouška. Pokud tímto testem projdu úspěšně, může mě čekat velké naplnění. Je však klíčové, abych se nesoustředil na otázku, proč se to děje právě mně. Místo toho bych měl změnit svůj pohled na věc a položit si otázku, proč se to děje pro mě. Věřit, že všechno se děje skrze mě, může být silným zdrojem motivace a vnitřní síly. Posledním znamením jsou motýly. Pokud si začnu často všímat motýlů, ať už v přírodě, v časopisech nebo kdekoliv jinde, může to být dobré znamení. Motýly symbolizují proměnu a změnu, představují proces, při kterém se housenka přemění v krásnou a majestátní okřídlenou bytost. Stá přítomnost motýlů tedy může naznačovat, že se něco v mém životě brzy vyvine nebo promění. Jinými slovy, mé přání se chystá splnit. Toto jsou znamení, že to, co si přeji, už je na cestě ke mně. Pokud jste se v některém z těchto znamení poznali, zanechte komentář níže.
Život čeká, až ho objevíte. Možná jste až dosud věřili, že život je těžký, nekončící boj. Pokud jste takto přemýšleli, zákon přitažlivosti mohl váš život vnímat jako neustálý boj. Od této chvíle začněte vesmíru sdělovat, život je snadný, život je krásný a všechno dobré ke mně přichází s lehkostí. Můžete si to říct nahlas nebo napsat do komentářů, jsem připraven přijmout všechno, po čem toužím, dnešek bude úžasný den, bez ohledu na to, co se stane. Uvnitř vás se skrývá hluboká pravda, která čeká na odhalení, zasloužíte si všechno dobré, co vám život může nabídnout. Intuitivně to už víte, protože když vám tyto věci chybí, necítíte se dobře. Možná jste si ještě neuvědomili, že všechna tato poženání, ať už jde o bohatství, hojnost nebo prosperitu, vám přirozeně patří. Jste architektem svého vlastního života a zákon přitažlivosti je mocný nástroj k uskutečnění vašich snů. Pamatujte si však toto, ať už jsou vaše myšlenky a pocity pozitivní nebo negativní, vesmír vám vždy zrcadlí to, co každý den myslíte a cítíte. Děkuji, že jste sledovali. Dejte like a zanechte komentář na podporu kanálu. Uvidíme se v dalším videu.